Víš co, jak chceš. Duško, Je to jedno. Co děláš? Je to jedno, je mi to jedno. Co děláš? Končím tady. Do I glide on them real quick? No, don't do it without me will die. Dneska už zapínám písničky. Baby, I am going in right now. Sípneš a prohrajem to ještě. Baby, I'm going in. Dnesko mi to ještě prohraje. I'm itching to do it. Pomrdal už teď, že si to Baby, I'm mohli, itching my to jsme do to it. mohli end, no to je to peza. I'm itching. Ne. Baby, the last. Ale tak proč to ukončit? The last glide. Nesnáším vás všechny dohromady. Už to nechci hrát, my to ještě prohrajem, protože Baby, prostě one last to... glide. I am so ready to do some crazy business. No jsme v píči, že jo? Já vás fakt nesnáším, vole, zmrdí vymrdaný To neříkej, všichni. prosím. Prosím, to neříkej, lásko, to neříkej. Nesnáším vás všechny do píči, do jednoho, kurva, já už to nechci rád, já už to chci endnout. One last glide. Já vidím tě, přísám. Si to prohrám, tak mi držíš 300 pečopáčků, rozumíš mi? Čem ty tam prostě chcípneš jak vole močáles. Já to vím, a oni to prostě ukončí. V životě ne. Fakt věř mi, lásko, věř Nenávidím mi. Sakryš. Juice me up. Dobrý kokot, vymrdá. Nenávidím tě, rozumíš mě? Já tě nesnáším. Nenávidím tě prostě. How could this happen to me? I'm my mistake. Utíkej, já tam jsem za 10, it's okay. Já tě nesnáším, Baby, it's okay. Nenávidím tě! Dobrý, já už nejdu s tebou v životě hru. Nazdar.